Dobrý den, dovolte mi, abych se představil jako nováček v řadách zelených, ale konec konců i jako nováček v politice. Mé jméno je Václav Láska a celá má profesní kariéra je určitým způsobem spojena s bojem se zločinem, s bojem s korupcí. Začal jsem jí jako 18-letý mladík, když jsem nastoupil k policii České republiky. Kdybyste váhali, tak je to ten fešák ženich, to jsem já. A k tomuto kroku mě vedli takový mix motivací, jak to v 18 letech bývá. Jednak taková vzletná touha pomáhat, jednak mladická touha po dobrodružství a jednak takový vzdor už dále nestudovat žádnou vysokou školu, postavit se na vlastní nohy, být dospělý. U policie jsem sloužil 11 let. Dostal jsem se od pochůzkáře na obvodním oddělení až po vyšetřovatele republikového úřadu vyšetřování. K mým asi největším kauzám patřilo vyšetřování vytunelování Harvardských fondů Viktora Koženého a krach investiční a poštovní banky. Od policie jsem odešel v březnu 2003, po 11 letech služby, neboť jsem dospěl k závěru, že pro vyšetřování tak závažných hospodářských kauz nejsou úplně vytvořeny nejlepší podmínky. Nicméně s odstupem času se musím omluvit současným policistům, že to, co jsem já tenkrát považoval za neúnosné, to oproti tomu, co prožívají oni dnes, byl de facto pohodový stav. Odešel jsem do advokacie. Řekli byste, že je to přechod na druhý břeh. Já to tak ale nevnímám. Já jsem změnil profesi, ale nikoli myšlení. Myšlením se stále cítím víc jako policista. Proto také nejsem v řadách advokátů příliš oblíbený. Svoji cestu advokací jsem si razil poměrně dlouho. Začínal jsem naprosto od píky a i k advokátním zkouškám, které se standardně dělají po 3 letech praxe, já jsem kráčel let 7. Hledal jsem. Nemůžu vynechat, že v těchto 7 letech jsem si střihnul i několik měsíců v dnešní legendární společnosti ABL Vita Bárty. Byť mi tato zkušenost vepsala určité znamení na čelo, kterého se nikdy nezbavím, přesto jsem za něj rád. Není totiž lepší zkušenosti, než si na vlastní kůži vyzkoušet, co v životě dělat nechcete a způsoby, jakými věci dělat nechcete. Když to včas poznáte a včas odejdete. K advokátním zkouškám jsem se dostal v roce 2010. A od té doby jsem si začal advokaci vést svým vlastním způsobem, která vyhovovala mým představám, mým ideám. Myslím, že mezi mé nejlepší kousky v advokátním taláru patřila analýza smluvních vztahů dopravního podniku, která vedla k zahájení trestního stíhání bývalého managementu podniku a některých pražských podnikatelů a politiků. Také jsem jako první formuloval právní závěr o tom, že vzdání se mandátu poslance výměnou za takzvanou trafiku je trestným činem. Právní závěr, který jsem vnesl do trestního oznámení, které jsem podal a za které jsem od řady renomovaných právníků a advokátů sklidil posměch. Proto bylo mojí velkou profesní satisfakcí, když se tento právní názor takřka do puntíku objevil v usnesení o zahájení trestních stíhání jmenovaných poslanců a když jej v rámci přezkumu vazby potvrdili jak okresní, tak krajský soud. Samozřejmě, že za tuto svoji činnost jsem byl po zásluze odměněn. Čelím několika desítkám trestních oznámení, žalob na ochranu osobnosti, stížností k advokátní komoře. Kdybych prohrál všechny žaloby na ochranu osobnosti, které na mě k dnešnímu dní jsou podány, stálo by mě to 2 miliony korun. Zatím jsem takřka vše ustál, i když první prohry se také dostavují. Poměrně nedávno jsem byl za to, že jsem spojil konkrétní advokátní kancelář s vytunelováním dopravního podniku, potrestán pokutou 200 tisíc od advokátní komory. Přesto mám v plánu tento svůj boj nevzdát. Řídím se možná trošku sebedestrukčním heslem, že lepší je dostat KO, než hodit ručník do ringu. Nicméně stárnu, moudřím a možná jsem došel k závěru, že to není úplně férový boj.
a že nestačí jít samotně hlavou proti zdi. Že je třeba se spojit s těmi, kteří se zasazují o skutečné koncepční změny. Kteří se zasazují o to, aby jsme přijali zákony, které tato země má mít už 15 let. A nemá. Mluvím o zákonu o financování politických stran. Korupce je všude ve světě. I v zavedených demokraciích. Česká republika má ten problém, že u ní je míra korupce daleko vyšší, než by bylo normální a zdrávo. A jedním z důvodů je právě to, že nám chybí zákon o průhledném financování politických stran, který způsobuje to, že zkorumpovaný zastupitel, politik, úředník musí naplňovat nejenom svoji nenasytnou kapsu, ale musí často naplňovat i nenasytnou stranickou pokladnu. To je třeba změnit. Zákon o lobbingu. My používáme název lobbysta i pro lidi, které bychom měli nazývat úplně jinak. Lobbysta je slušné a prospěšné podnikání, ale musí být regulováno. Víme to dlouho, víme to 15 let. 15 let o tom všichni politici diskutují a za 15 let se neobjevil ani jediný návrh takového zákona. Ochrana whistleblowerů. Chceme-li bojovat s korupcí, nemůžeme to dělat sami ze zhora. Potřebujeme pomoc veřejnosti. Ale my stále žijeme v zemi, kdy ten, kdo jde oznámit trestný čin korupční povahy, má větší šanci na to, že bude obviněn, než ten, proti komu to trestní oznámení směřuje. Musíme whistleblowery chránit zákonem. Všechny tyto návrhy zákonů zelení mají v paragrafovém znění. A snaží se je prosadit. A já jim v tom chci pomoct. Korupce je pro mě celoživotní téma. Přesto jako začínající politik mluví se o něm velmi špatně, protože tohleto téma bylo politiky zcela zesměšněno až strapněno. Vzpomeňte si na minulé volby a na hesla, která jsme při nich viděli. Zbuzovali naději, ale nějak se to nepovedlo. Jak přesvědčit, že právě zelení to myslí vážně? Sliby nestačí, hesla nestačí, chce to činy. A zelení ty činy mají ve své minulosti. Jsou to právě zelení, kdo jako jediný prošli protikorupčním testem Mladé fronty Dnes. Jsou to zelení, kdo jako jediný odmítli za úplatu ovlivnit hlasování o konkrétním zákonu na půdě Poslanecké sněmovny. Zelení mají přes 300 zastupitelů a zastupitelek. To není malé číslo. A přesto neexistuje jediný případ, kdyby zelený zastupitel byl zapojen do korupční kauzy. Naopak, jsou to zelení zastupitelé, kteří se proti korupci snaží bojovat. Já si myslím, že můžu klidně učinit závěr o tom, že zelení úplatky neberou. A proto jim můžeme věřit, že proti korupci budou bojovat. Já tomu chci napomoci. A chci tomu napomoci nejenom prosazováním zákonů, které jsem zmínil, ale chci tomu pomoci i vlastním příkladem. Jako člen správní rady protikorupční organizace jsem byl velmi nepříjemný na politiky a na poslance, když jsem po nich chtěl, aby dobrovolně dělali to, co zprůhlední a ztransparentní jejich činnost. Většinou jsme se dočkali odpovědi, nejde to, není zákon. Já bych chtěl dokázat, že to jde. Stanu-li se poslancem, budu dobrovolně na sobě aplikovat všechno to, co jsem chtěl po poslancích jako protikorupční aktivista. Například si budu vést zcela veřejně přístupný deník, kde budou všechny schůzky s lobbysty. Co po mně chtěli, co jsem jim já řekl, za koho kopali. Pravděpodobně ten deník zůstane prázdný, protože se mnou nebude chtít nikdo scházet. Nicméně pro mě je to cesta, jak třeba nakazit i ostatní voliče, dokázat, že něco jde, a třeba i oni, voliči jiných stran, budou tohleto chtít po svých vlastních poslancích. Tohleto jsou moje motivace, závazky a cíle pro moji účast v zeleném dresu. A možná vše, co jsem tu řekl, je i odpověď na otázku, která se i mě osobně špatně hledá. Proč vlastně lezu do politiky? Já vám děkuji za pozornost.